Jsem na druhé straně. Jsi stále příliš slabý, aby si dělal, cokoliv jiného než krátký sprint. Získáš více staminy a nebudeš tolik unavený. Musím nejdřív vybuildit svoji rezistenci. Všeho trošičku stáhneme. Decentně, chat. K tomu koncertu vyjde parádní dokument o soundtracku Kingdom Come. Vyrábí ho Jan Modrák ve spolupráci s Warhol Studios. Nice. Turn off water coasty. Tyhle ty efekty, když vypnu, tak to potom nebude crashovat ta hra. Teď jsem chtěl jít do menu a ta hra crashnula. Ale hlavně jako tam dole, víš, jako ze spoda, to není příjemný úplně. Dobře. Hnedka na začátku musíme říct svoje pojmy a dojmy. Zarostlé přirození je problém? Chat, já si to nemyslím, podle mě, ale jakoby můj tier list, ok? Můj oficiální tier list. Top tier je, když je tam jenom čárka udržovaná, pak je komplet vyholený, pak je zarostlý. To je můj oficiální tier list, podepisuju se pod tohle sto, to je můj rating. Pojď se můžeme podívat na video. Víš, co myslím? A ty víš. Vůbec ne. Vůbec je mi to úplně jedno. Moc ne. Neodradí. Ale tak jsme z opic, ne? Tak whatever. Neodradí? Je mi to jedno, neřeším to. Jako není to nejhezčí, ale mě to asi v tu chvíli nevadí. Jako když už prostě jdu na ten pohlavní styk. Když už jdu na ten pohlavní styk, jsem tak nadržený, že se klidně probojuju skrz džungli. Ukryj mačetou nepálskou. Pro mě je top jedna udržovaný britský trávník. Hail to the king, baby. Takhle udržovaný. Jízel anal psovi, ne? Co? To jsi slyšel, nebo slyšela kde? To ani já nevím. To říkal jsem žuj, aha. No to je on, no, to je ten Adam, ten to udělal, ano. To psal se žuj při Sea of Thieves. No je mnoho, jakoby, podle mě fakt jako ten guest list na další jednou party by měl značně prořídnout. Tak už na to jako... Jako když už by se šlo na to, tak by mě to asi neodradilo, kámo. Tak překoustilo. Akorát nepůjdu asi hlavou dolů, no. Extrém. Já se to nechal bez představit, že třeba před 20 rokama, 30 to jako nikdo nepoužíval. Jako halo. Jako ke mně by se to nepřiblížil. Vadí mi to moc. No, vraždě dosáhá dost, no. Dost. Odradí. Chat. Proč se vůbec díváme na tohleto video, když je celkem jasný, že drtivá většina z vás je tak zoufalejch, že i kdyby Borka měla roští ty vole délky baseballové pálky, tak vy stejně bum, jste tam jumpnuli jak do naducaný peřiny. Asi hodně. Hodně. No, odradí, no. Asi mě to odradilo dost. Hodně mě to přijde nechutný. Hodně, jako fakt, když jako nemám to rád, jsem rád, když je úplně čisto. Jakože malinko nevadí, ale když to prales, tak nechceš se tam dobývat. Kámo, normálně prostě, kdyby Borka měla ty vole bobra, který byl tak naditej, jako tady ty čepice, co se začaly z nějakého důvodu zase nosit takhle, jako Vanilla Ice to nosil v 90. letech. Zajímavé, že spoustě lidem nebude vadit. Nechceš se tam dobývat. Protože já jsem většinou ten zarostlej, tak aby jsme to měli vyrovnaný. To říkal Himmler taky před konferencí, před Vansí. Hej. Co říkal Himmler? To tohle určitě ne. Se pak ty moje chlupy s tou její, víš, a pak... Říkal podle mě, že je potřeba to seřezat. No, pak vole, křovinu řez. Že má rád čisto. Ok, chat, super. Vždycky ho má mě. No, já jsem se zase zasek. Máma přijde. Vždycky, ty hovado, jsem tam za pět. A už jenom slyším za dveřma. Tak ještě to není úplně třeba, jako já mám tady. Čet, jakoby sorry, ale jakoby přátelský vztah s mámou je dvojité V. Nevím, proč přijde, ha?
Jsem mladík, má zcela jistě přátelský vztah se svojí maminkou a to je za mě dvojité V. Rodinný vztahy je super. Brusel. Co dost, mi se to vůbec nelíbí, jako když to je, když to je jakože lehce, tak jako... Takový to pichlavý, takový to to, jo, tak to je v pohodě. Když se tam pár nějakých chloupků, tak je to asi lidský, jo. Já si to mám radši, když to je jako bez toho. Tak u přítele už mi to je jedno, ale to byla nějaká jednorázovka a nebylo by to nic hroznýho, tak bych to... Co? Jak může říct jedním dechem u přítele, ale zároveň pokračovat, kdyby to byla jednorázovka? Aha. Si dala, ale kdyby to bylo přes čáru. Čiže, proč instantně prostě ty vole uvažuje nahlas v rozhovoru, co kdybych ty vole šukala s jiným chlapem. Čet, to je tak divný. Tohle z toho já bych nikdy nedělal. Já se nedívám ani ty vole na streamerky, co mají naditej dekolt, protože jsem ve vztahu, v rámci solidarity. Jako neřekla bych nic. To nějak přehlídnu teda. No, já jsem dokonce zrušil i svůj sáp u Poky v rámci prostě jakoby nějakého partnerského soužití, chápeš mě? Dělala bych, že nic nevidím, ale... Tak vždycky se to dá oholit. Takže jako na první randy to nechceš, ale ve vztahu, když už to, tak asi to přežiju. No podle toho, jak moc zarostlí. No a kdyby to bylo asi hodně, hodně zarostlí, tak mě to asi určitě 100% odradí, jako. Když je to jako nějak upravený, tak je to v pohodě. Jakož tam vidíš, prostě že tam někdy ten strojek byl, jako. Asi by mě to trošku odradilo, asi to není úplně. Čet, ale jakoby důkaz, že tam strojek byl, může taky jako bejt, že tam vyloženě ty vole jsou všude řezy. Šimra. Tak není to příjemný, no. Asi mi to trochu odradilo, no, protože přece jenom to i trochu vypovídá o tom, jak ten člověk o sebe pečuje a jako myslím si, že asi žádná holka nechce chodit s někým, kdo komu je prostě jedno, jako nějaký takovýhle věci, no. Asi se to dá přežít. Jako trochu, ale... To je ten roast beef, no. Chat, já už nechci znova vidět ten chat, já už nechci znova vidět ten TikTok. Já už nechci znova vidět ten TikTok. Jestli ještě někdy uvidím v životě ten TikTok, kde Anduli mluví o tom, jak si obřezává roast beef chat. Já si myslím, že to bude den, kdy si vezmu volno na chvilku. Pořádně zarostlý jsem asi nikdy neviděl. Nemám zkušenost. Upřímně jsem to ještě nezažil, takže jako nemůžu soudit. Ale... Co to je tohle? Co? Jakože... Délka chlupů? Tak takhle. Ne, to je moc, ty vole. Takhle tak. No, já bych neřekl, že to je o dílce, ale podle toho, jako, jak je to kde rozpoložený. Když je to delší na nějakých místech třeba, takhle, tak. No, takhle, tak už je to moc. To už asi pak, už ale fakt ne, to je. Stačí takhle. Dobře, tak tady to začíná, tak tady jak končí to barevný, tak takhle. Já to nemám rád, já to fakt nemám rád. Takže délka chlupu je... Nic. Jako takový ty normální, víš, jakože chápeš. Prostě třeba tak centiák. Já nevím, půl centimetru. To bych asi ještě přežil, ale takový, že bych si z toho mohl udělat bratku, tak to asi ne. Če, já mám jednoduché pravidlo. Pokud by byly chlupy dole delší, než jsou vlasy na mojí hlavě, takže to prostě, tak už je to moc na mě. OK? Už bych s tím měl já něco dělat a ona by s tím měla něco dělat. Člověka, který se nechal odradit, tak... Jsi sračka. To prdele, kámo, jak jsem dostal vyhlášeno hnedka, ještě na konci. Tak je dobrý chat, když samozřejmě ty chlupy nejsou delší, než je váš penis, ale to samozřejmě se děje jenom vám, loserům, který mají absolutně pateticky malý penis. Facebook za 2 měsíce, radíme nik za 23. Pořád je funny, zůstanu, co se týká práce, není na to dělat 5 dní a 9 dní pak volno, užijte si pondělí rozklepávači nítků. Co to? Kámo, jaký hejt tady najel frajer. Co maká 5 dní a pak má 9 dní volno, děláš si To mi připadá Radovaná, takhle podle mě nějak maká. Dlouhý jako ve Scary Movie. Scary Movie, no, přesně tak. Hej, Vojto, jaký máš názor na to, že když dáš typce pusu, potom se dělá blowjob? To nevím, jaká show as epizoda tadyhle to řeší? Jaká show as epizoda tadyhle to řeší? Jestli to ještě někdy padne, tak já skočím na PC Gaming Wiki a dáme na to patch. Já jsem si vůbec nevšiml, že je patch na PC Gaming Wiki. To jsou vždycky dobrý opravy na starý PC hry. Co se ti stalo, bratře? Cannot upload texture?
pravděpodobně tvůj video hardware nemá dost video memory, try less texture, co? Jo, vlastně mi to psali na tom PC Gaming Wiki, že ta hra ti i novou sestavu, ona ti to omezí na 2 giga. A když máš 64-bitový systém, tak to musíš nejdřív odemknout nějakým patchem.